Vítejte na regionální debatě Iniciativy pro evropské hodnoty. Mé jméno je Radko Hokovský, jsem členem Iniciativy pro evropské hodnoty, ale také ředitelem think tanku Evropské hodnoty. Dovolte mi na úvod pár slov. Je nám velkou ctí, že můžeme tuto debatu pod názvem Abychom v Česku opět neztratili svobodu pořádat právě zde, v Hradci Králové. Je nám velkou ctí a potěšením, že se tato akce koná pod záštitou pana primátora Hradce Králové, který se laskavě účastní debaty. Jsme rádi i za záštitu pana rektora Hradecké univerzity Hradec Králové, která je také partnerem, jakož i Filozofická fakulta Univerzity Hradci Králové. Dovolte mi říct jenom pár slov na úvod předtím, než předám slovo dalším povolanějším. Iniciativa pro evropské hodnoty je občanská iniciativa. Je to iniciativa, která se v čele s osobnostmi, které mají bohaté životní zkušenosti, ať už ze služby státu, nebo i podnikatele, nebo akademici, snaží v České republice ve veřejné debatě povzbuzovat důraz na ty základní hodnoty, které stojí, na kterých stojí Česká republika, které jsou obsaženy v naší ústavě, důraz na ty hodnotové důvody, proč jsme a chceme být jako Česká republika součástí Evropské unie a Severoatlantické aliance. V rámci iniciativy pořádáme veřejné debaty, kde právě o těchto tématech a o těch hodnotových důvodech se snažíme hovořit s občany, s veřejností, se studenty. Na těchto debatách regionálních, kterých budeme pořádat v letošním roce 5. Jsme moc rádi, že první pořádáme právě v Hradci Králové. Chceme otevírat trošku odbornější témata, a to je i cílem toho prvního panelu, který se zaměří na téma role politických stran v tom politickém systému. Na dalších panelech, které budeme pořádat v průběhu akcí Iniciativy pro evropské hodnoty, budeme otevírat ty témata, která souvisí s zahraniční politikou, politickou kulturou a tak dále. Jak jste se mohli podívat v programu, víte, že na tento panel bude navazovat další, který se od otázky role politických stran přesune k tématu role prezidenta v politickém systému České republiky. Tak, já zkusím, jestli jiný mikrofon nefunguje lépe. Zdá se, že ano. A nyní už mi asi nezbývá nic jiného než milá povinnost, a to je předat slovo paní děkance Filozofické fakulty Univerzity Hradec Králové. Paní děkanko, prosím. Děkuji za slovo. Děkuji také za pozvání k tomu, abych proslovila úvodní, relativně krátký snad proslov. Vážené dámy, vážení pánové, na úvod tohoto debatního setkání bych se s vámi tedy krátce ráda podělila o několik myšlenek a postřehů, které se volně týkají nebo jsou volně spojeny s dnešními diskuzními tématy. Často se v souvislosti s naší politickou scénou setkáváme s tezemi o nedostatku důvěry v politické instituce, s tezemi o krizi demokratického vládnutí, či s tezemi o krizi politických stran. No a v poslední době snad ještě častěji slýcháme či čítáme komentáře, které jsou vyvolávány nejrůznějšími, často kontroverzními prohlášeními prezidenta této země. Já se přiznám, že svou primární politologickou odborností jsem latinoamerikanistka, takže mne lecjaká událost na domácí scéně, řekla bych, nepřekvapí nebo nešokuje a mám možnosti nahlížet v širší geografické srovnávací perspektivě. Tedy vím, že je možné, aby si politici navzájem darovali samopal. Však před Zemanem dostal samopal i český prezident Salvador Allende. Sice to nebylo od hejtmana, ale bylo to od samotného Fidela Castra a asi nebudu připomínat, že právě touto zbraní Allende v době Pinochetova puče spáchal sebevraždu s největší pravděpodobností. Každopádně pojďme zpět do našich vod. Není to tak dávno, zhruba 3 nebo 4 roky, kdy se i na pultech českých knihkupectví začaly objevovat publikace, které si analytičtí všímali různých projevů a okolností toho,
co často nazýváme krizí politiky. Já si zde dovolím zmínit 2 publikace, které mě zaujaly, v mnohých aspektech byly kontroverzní nebo byly v některých oblastech diskutabilní. Nicméně týkají se právě tématu krize a nějakých řešení, případně cest, kterými můžeme jít. Jedná se zaprvé o spíše teoretizující publikaci Petra Druláka Politika nezájmu. Česko a západ v krizi, také o empirickou publikaci nebo na empirii založenou knihu Vladimíry Dvořákové Rozkládání státu. Možná ty knihy znáte, já se pokusím z nich vytáhnout to, co by pro nás mohlo být nosné a jakýmsi závěrem tedy konstatovat nebo uvést do té tematiky potom další následující mluvčí. Petr Drulák, jak pravděpodobně víte, současný ředitel politického kabinetu ministra Zaorálka, si ve své publikaci všímá především pozice naší země v rámci Evropy a vlastně širších mezinárodních vztahových záležitostí nebo širším systému mezinárodních vztahů. Nicméně zároveň upozorňuje na velmi podstatné domácí konsekvence související s nezájmem Česka nebo Čechů o svět, což podle jeho názoru může vést až k paralýze státu nad správou jeho území. Ten nezájem o svět je podle Druláka důsledkem toho, že Česko je z mezinárodního hlediska ve velmi dobré pozici. On sám konstatuje, že nemáme souseda, který by nás ohrožoval, uzurpoval a ten vnější svět cítíme, vzhledem k tomu, že jsme v NATO a EU, tak ten vnější svět cítíme tak nějak bezproblémově. Samozřejmě v posledních měsících v souvislosti s různými tlaky a s migrační krizí ta bezproblémovost je relativizována, nicméně i to je pochopitelně jakousi teoretizující výzvou nebo výzvou, nad kterou stojí se zamýšlet. Dále Drulák hovoří o koncepční prázdnotě, která nás doprovází. Po vstupu do EU, kterým vlastně naše země završila svůj návrat do Evropy, následuje to, co on definuje jako pozvolný pád, veřejný zájem se vytrácí, a obsahem české politiky se stávají, tam dobře známe, patologické jevy, jako je korupce, zneužívání veřejných zdrojů a také je podle jeho názoru příznačné, že na scéně se neobjevuje žádná nová politická osobnost nosnou vizí. Není bez zajímavosti, že právě autor těchto tezí, tedy Petr Drulák, se před nedávnem zařadil, no před nějakým rokem a půl zařadil ke kritikům politiky Václava Havla, tedy té politiky, která v sobě bez pochyby nesla hlubokou myšlenku a vizi, sám přitom tedy vyzývá k tomu, že nám chybí nějaké větší vize nebo politici s hlubšími idejemi. Základní tezí Drulákovy publikace je mimo jiné to, že západní liberální společnosti, včetně české, jsou v krizi. On říká, že liberální systém je vlastně nastaven tak, že velmi dobře vyhovuje egoismu a naši altruistickou stránku, řekněme, nechává v té privátní sféře a nebo ji úplně potlačuje. V tom případě podle něj tedy v té venkovní sféře dominuje soutěž, soupeření, ať už je to soupeření politické či ekonomické. To může mít tedy za důsledek, že ta společnost se začíná atomizovat a fragmentovat. Problém, a to souvisí i vlastně s tématem prvního panelu, problém Drulák spatřuje tedy v samotných politických stranách, které jsou stále uzavřené nebo uzavřenější nějakým impulzům ze zdola, které si vlastně nikdy v té atmosféře volnotržní svobody nevypěstovaly smysl pro veřejný zájem. A potom tedy Drulák čtenářům nabízí poměrně nedobré nebo nelichotivé diagnózy naší společnosti, kde vlastně dochází k závěru, že smyslem české politiky se stala obsluha oligarchie. A pak je otázka, jak z toho ven. Že? Jedinou smysluplnou cestou, kterou nabízí pro českou společnost, je profilovat se jako součást Evropského západu a v jeho rámci prosazovat vlastní představy o roli západu ve světě. Já se domnívám, že v souvislosti s velmi omezenými schopnostmi naší zahraniční politiky definovat jakoukoliv zřetelnou zahraničně politickou ideu je takovýto plán prozatím spíše utopií než nějakou reálnou linii, kterou bychom mohli skutečně sledovat. Pro mě v práci několik diskutabilních tvrzení. Za prvé ta základní premisa, že Česko a Západ se nachází v krizi, za kterou může liberalismus, je v té knize brána jako
určitý automatismus, který není třeba podrobněji dokládat. V knize dále potom kolega Drulák tvrdí, že obroda liberálního kapitalismu vzejde z protestních hnutí. Když se podíváme na zkušenosti hnutí, jako je Occupy nebo ve Španělsku Indignados, tak si myslím, že s tím lze asi polemizovat, byť v případě třeba těch španělských Indignados existuje jistá návaznost na politické strany, které nějakým způsobem uspěly v těch posledních volbách. Ovšem je asi předčasné z toho dělat nějaké větší závěry, protože je otázkou, jak trvanlivý takový úspěch může být. Také nám známá jistě Vladimíra Dvořáková upozorňuje, že český stát přestává fungovat. Činí to tak ve své knize Rozkládání státu, kdy tedy místo konsolidování demokratického systému, jako uvádí, jsme svědky spíše procesů opačných. Domnívá se, že doložit vážnou situace a to, jak stát ztrácí kompetence, není tak obtížné. Říká, že jsme svědky vlastně problémů s vládnutím v době silné vládní většiny a ty problémy předtím nejsou dány nějakými výraznými ideovými dělítky mezi koaličními partnery. Jsme svědky problémů se základní správou země, což vede k nuceným, ale i dobrovolným odchodům kvalifikovaných vyšších úředníků, což potom omezuje automaticky také kvalitu těch výstupů státní správy. A opakovaně jsme tady svědky zeslavování nebo popírání principů právního státu. Takový stav má podle Vladimíry Dvořákové řadu příčin. Zdůrazňuje především problém, který ona nazývá privatizace státu. V takovém privatizovaném státě soupeření stran formálně probíhá, ale ta podoba konkrétních politik není průnikem hodnot a obecně formulovaných, řekněme, skupinových zájmů, ale spíše určena logikou konkrétních zájmů, velmi dílčích, často i zájmů jednotlivců. Je tu zmíněn také problém nebo fenomén decentralizované korupce, kdy vlastně způsob institucionálního nastavení vztahu státní správy a samosprávy vytváří významný korupční prostor i na úrovni obcí a zejména krajů. Zmiňuje také prolínání, kdy úzké propojení místních podnikatelů s místními politiky často přesahuje obecní, městskou či krajskou politiku a dostává se do té politiky celostátní, kdy vlastně vzniká takový stav, že vedení stran ztrácí kontrol nad svými regiony nebo regionálními politiky a naopak se může na nich stávat závislý nebo závislými. Ano, klíčem k řešení řady problémů je skutečně fungování politických stran. Především musí dojít k radikálnímu zvýšení počtu členů sdílejících hodnoty dané strany, kteří by byli schopni vytvořit tlak na nějakou čistu, řekněme zdola, která by vedla k nějakým pozitivním výstupům. To je všem velmi problematický dlouhodobý proces a ani od samotného kroužkování, které svého času bylo velmi populární, asi nelze očekávat nějakou radikální proměnu ve vztahu fungování politických stran. Ano, je také třeba hledat institucionální řešení, je potřeba nutit strany, aby plnily své funkce, aby plnily své programy, aby nebyly pobočkami firem. Jistým štěstím je podle mého názoru to, že zatím zde politické strany máme. Zatím je tedy o čem diskutovat, zatím máme na čem efektivně pracovat, ale až převládnou, řekněme, podnikatelské projekty politické nebo čistě protestní či populistická hnutí, pak budeme muset začít úplně znovu od píky. Děkuji za pozornost. Děkuji paní doktorce Stříbrové, děkance Filozofické fakulty a byl jsem požádán, abych se ujal moderování našeho prvního panelu. Přiznám se, že nemáme stanovenou nějakou jako dohodnutou dramaturgii. Vím, že pan Hartl má úvodní slovo, který by pronesl, mám na mysli výzkumy, pan výsledky průzkumu, které jste přinesli. Nevím, jestli pánové by chtěli na začátek něco říct, nebo jestli mám dovolnou se chopit toho, co jsem si připravil já. Mám se chopit. Dobrá, tak já se tedy chopím a využiju toho, že po mojí levici sedí poslanec Poslanecké sněmovny parlamentu, po mojí pravici primátor Hradecký, což je taková jako zvláštní situace, kdy
nemáme představitele komunální politiky, představitele té celostátní parlamentní politiky. No a připadá mi celá zajímavé, že stabilně v průzkumech veřejného mínění vyjadřují občané poměrně vysokou podporu právě těm komunálním politikům, včetně těch jaksi obecních a městských zastupitelstev, když samozřejmě je to široká škála od malých vsí po velká města. No a pokud o podporu nebo důvěru v poslaneckou sněmovnu a obecně v ty celostátní instituce, ale poslaneckou sněmovnu zejména, tak ta podpora je poloviční. A nabízí se otázka, kde se tedy jako láme ta podpora lidí v politiky, proč se ten určitý kredit, věcnost, srozumitelnost z té místní úrovně politiky nedaří v nějaké podstatnější míře v těch stranách přenést o to patro výše a tedy proč se nedaří přetavit tuto podporu v komunální politiky v podporu pro ty celostátní politické strany. Takže mám rovnou odpovědět bez úvodní řeči. Já jsem si nachystal takové antré, tak ho použiji. To téma, které tady zaznělo od paní děkanky, nedůvěra politickým stranám, je obecné nedůvěra k politice a v podstatě je to nejenom téma, které kriminalizuje politiky a pohled na ně a někdy zcela oprávněně, ale je to také téma, které vyžaduje trošku prohloubení znalostí v naší populaci, protože ta politika není jenom o věcech, které mají být vyřešeny a mají být vyřešeny co nejdříve, ale je to také velmi složitá záležitost řízení celých systémů a to řízení je velice obtížné. Já to rozdělím podle těch dotazů, které budou padat, ale chtěl jsem na úvod říct, že jsem byl připraven být jaksi pozitivní a nemluvit jenom o těch negativech politiky, protože těch slyšíme mnoho a celkem oprávněně, a lze je rozdělit právě na dvě oblasti. Ta jedna se týká charakterových vlastností politiků, čili bychom měli diskutovat o tom, jak ty politici by měli být a proč takoví nejsou. A ta druhá část toho problému je, že řídit obec, stát, nebo velkou firmu, nebo zasahovat do přírody a řídit nějakou přírodu, je prostě složitá věc, která, když ji děláte, tak nikdy nemá úplně jisté výsledky a čím ji děláte z takového strategičtějšího dlouhodobého pohledu, tím ty výsledky jsou pochybnější a někdy to dosahuje ta nejistota rozhodování až takové míry, že si můžete hodit korunou a ta pravděpodobnost, že uspějete, bude stejná, jako když se politici pohádají. Čili v té politice je inherentně zakotveno spousta nejasností, které asi vysvětlují to, proč, když někdo je šikovný, chytrý a pracovitý a pořídí si malou firmu a má proto vlohy, proč tu firmu může velmi radikálně obrátit a udělat z ní úspěšný podnik. Zatímco, když je někdo takový v politice a těch lidí zase není mnoho, tak jako těch nejšikovnějších lidí také není v populaci v jiných profesích mnoho, tak i když takovýto lidé přijdou do politiky, tak od nich nelze očekávat úspěchy, které by byly okamžité. Já jsem chtěl být pozitivní a trošku tu politiku umlouvat jaksi po té stránce teoretického pohledu, protože toho negativního je, myslím, o něco víc, než si ta politika zaslouží. A toho pozitivního z minulosti je možná zase víc, než ho bylo. Já jsem se první polovinu svého profesního života živil jako poctivý řemeslník. Mé původní povolání je rentgenolog a při té příležitosti, když jsem trošku zestárl, tak jsem začal sledovat ty věci z dějin medicíny u nás a z dějin rentgenologie přes jednoho kolegu.
A ty materiály, které on nám nosil a ukazoval, tak to byste nevěřili, že jsou glorifikované první republiky. Tam spory mezi obory, mezi sebou, spory mezi politiky a lékařskou komorou nebo nějakou českou lékařskou společností byly možná ještě daleko agresivnější, než jsou dneska. Takže my, protože žijeme v demokracii, tak do té demokracie patří ty spory a je to určitá daň za tu demokracii. No, ale abych odpověděl aspoň část té otázky, proč ty politici mají tak špatnou pověst, a začnu tím, kde jsou opravdu vinni tou svojí pověstí, je, že se tam dostávají lidé, kteří se tam dostat neměli. Politik, jako každý profesionál, musí mít dva klíčové okruhy vlastností. Musí být profesionální ve smyslu, že je chytrý a musí mít nějaký systém hodnot nastavený. Ty profesionální vlastnosti zase lze rozdělit na dvě části. Ta jedna se týká té vlastní technologie politiky. Politik musí být dobrý rétor, musí mít dobrý image, musí vyvolávat důvěru, musí znát spousta lidí a jak si orientovat se ve vlivových skupinách, aby něco prosadil. To všechno, když je v parlamentu, tak musí prostě znát jednací řád a všechny triky, na které se dá využívat. Tak to jsou vlastnosti, které bychom mohli nazvat politikaření. Ta druhá část jsou vlastnosti profesní, které patří k vlastnímu výkonu té profese. Tak jako lékař musí vystudovat medicínu, řemeslník musí mít výuční list a získat ho nějakou praxí, tak politik musí mít jisté znalosti o společnosti, o pravidlech, jak se ta společnost řídí, musí se vyznat v důležitých lidech, s kterými musí věci komunikovat, aby uspěl. Když to vezmu z toho příkladu svého, tak já se pohybuju na takové, řekněme, středně nižším patru té vysoké politiky a soustředil jsem se na zdravotnictví, což daleka není to jako řízení celé společnosti. Já bych asi těžko mohl být premiérem, na to jsou potřeba jaksi znalosti ještě v podstatně vyšším patře, ale když jsem řídil zdravotnictví, tak prostě si musíte uvědomit, že to zdravotnictví má svou teorii, že se vyučuje, dneska už i u nás, ale dřív to tady nebylo a bylo to jenom z ciziny, nějaký obor jako veřejné zdravotnictví, public health administration, řízení, organizace zdravotnictví a podobně. A to jsou regulérní vědní disciplíny, podobně jako prostě pro řízení společnosti musí člověk něco vědět o politologii, o právech, o rozhodovacích mechanismech a podobně. A já to říkám proto, že tyto vlastnosti tedy těm vrcholovým politikům často chybí. Oni do té politiky naskočili velmi rychle. Já jsem si osobně myslel, že je to jakýsi porevoluční fenomén, ale ono to přetrvává a jedna z vad, kterou je potřeba odstranit, je v tom fungování strany, aby byla selekce lidí. I já jsem za TOP 09, to tady je napsáno, tak to mohu říct. A my jsme tímhletím prošli také, protože jsme byli čerstvá strana, když já jsem do ní přišel a byl jsem zvolen. A příprava těch členů, kteří tam naskočili v nejlepší vůli, byla v tomto profesním směru nula. Každý uměl to, co okoukal ze svého okolí, z běžného občanského sledování politiky, ale tu skutečnou profesní přípravu a procházení nějakým testováním desetiletí v komunální politice a nižších funkcích tam prostě nebylo a to je špatné. No a ta druhá část toho politika, prostě ty vlastnosti hodnotové, které má, to je asi problém obecně lidský a to, že se do politiky dostanou lidé,
kteří jsou svým způsobem exotičtí. Dneska to vidíte na Donaldu Trumpovi, my jsme to viděli na Davidu Rátovi. To jsou lidé, kteří jsou mimořádně schopní. Já bych řekl, že v těch vlastnostech, které šlechtí politika, jsou až geniální. Rád byl skvělý rétor, úžasná paměť, všechno. A na druhé straně byl chytrý, protože člověka z jeho vlastnosti by jinak společnost exkludovala už v mateřské školce. Ale tím, že byl chytrý, tak se dokázal přizpůsobit a dokázal se vytáhnout až takhle vysoko, dokud z té výšky nespadl. A to jsou rizika, kterým se velmi těžko předchází, zase ničím jiným než nějakým dlouhodobým filtrem, i když zrovna u takovýchhle lidí někdy bývá aplikováno, nebývá účinný. Tak tolik asi jeden pohled z mnoha na to, proč s tou politikou je stále problém a všude. Děkuji. Proč tady z té komunální politiky, z té sféry, kde ještě politika má důvěru? Ti lidé, jejichž kvality tady pan docent Heger, jak si popsal, nepostupují výše. Proč nejsou v těch stranách, nebo jsou v těch stranách? Proč v těch stranách se zarazí na té krajské úrovni a v poslanecké sněmovně potom i čtvrtstoletí po listopadu 89 pan docent Heger nachází lidé nekompetentní? Dobrý den, já bych chtěl napřed poděkovat pořadatelům, že zvolili právě naše město jako první díl jejich seriálu, jsme tomu rádi. Ještě bych se teď vrátil k vaší otázce na Leoše Hegera, kde se z toho úspěšného komunálního politika stává ten mizera v parlamentu. Já myslím, že u něho to přichází někdy mezi Chlumcem a Velkým Osekem, protože se známe poměrně několik desítek let. Můžu říct, že to je velmi pracovitý, chytrý, poctivý člověk. A přesto se neubrání tomu, když pak je v té velké straně, že je házen do jednoho pytle s těmi ostatními, aniž by ho lidé znali. Tak teda si na tu otázku, jak se to může stát, že ten samý člověk, který je ve vlaku, je najednou v té Praze úplně někým jiným, přestože zůstává úplně stejným člověkem. Potom si myslím, jste se mě ptal na to, proč lidé zůstávají na určité úrovni. Já myslím, že tomu tak není. Já si myslím, že jsme byli v minulosti svědkem, kdy z komunální politiky vyrůstali lidé do parlamentu, lidé do pozic ministrů. Je to tak nějak pomíchané. Někdo taky třeba má tu touhu dělat velkou politiku, nebo být v parlamentu, nebo být v senátu. Někdo ji nemá, tak nevím, jestli je to úplně přesné, že by to bylo pravidlo, že do té velké politiky se vstupuje rovnou. Samozřejmě, jak už říkal Leoš Heger, byla doba, kdy to porevoluční nadšení, kterému jsme původně věřili, že to vynese do čela ty správné lidi, trošku ochablo, ale pak se tam dostávali lidi z komunální politiky a mnozí se chovali slušně a to stejný vzorek, někdo se úplně slušně nechoval, i když z té komunální politiky pocházel, tak tam neviděl bych to tak až jednoznačně, že nejdou tam lidé z komunální politiky. Spíše problém, kdo dneska vůbec jde do komunální politiky. Já, když to řeknu ze své zkušenosti, já jsem šel do zastupitelstva města v roce 1998, můžu říct, že bylo kvalitnější než teď. Minimálně všichni byli zaměstnaní a dokázali se před tím svým zaměstnáním uživit. Dneska máme v zastupitelstvu několik nezaměstnaných, což si myslím, že nemusí být na školu, když tam je jeden. Ale proč několik? To jsou lidé, kteří se nedokázali uživit své profesi a vstupují někam jinam, tak to si myslím, že je špatně. A obecně si myslím, že, jak mluvil Leoš Heger o tom, že jsou lidé chytří, tvoří, pracovití, kteří dovedou tu svoji firmu dovést někam, kde si původně ani třeba nemysleli, že někdy bude, ale daří se a jde to pořád nahoru, tak problém té politiky je v tom, že ti lidé do ní dneska nejdou. Nechtějí se angažovat, nechtějí se pošpinit, nechtějí tam být spojováni s lidmi třeba, kteří tu stranu vedou, nebo s lidmi, kteří tam jsou, anebo vůbec obecně s tou politikou nechtějí být spojováni. A to si myslím, že je ta zhouba té politiky, že se jí lidé vyhýbají. Ti, kteří by tam měli být a ti, kteří by tam neměli být, se do ní naopak derou. Tak to je asi můj názor na to
komunální politiku a postup do dalších kol. Ne, tak já nechci vnucovat to rozdělení komunální politika, celostátní politika, spíš mě zaujímají ta čísla, která jsou skutečně asi o 100% podpory někde jinde. Po tu krajskou úroveň lidé v politiku důvěřují politiky, pak se to nějak jako velice láme. A samozřejmě do určité míry to je ta setrvačnost, ten stereotyp, že ta vysoká politika je špatná, zatímco ta nižší politika je správná. Přesto i v těch politických stranách minimálně od zřízení krajů se na té krajské úrovni určitý špunt podle mého názoru objevil a určitý zádrhel ve fungování politických stran té krajské úrovni. Vznikl ostatně ten pojem krajský boss už dneska je pomalu terminus technicus, možná se k tomu dostaneme, ale asi se pokud o ty příčiny a o tu strukturu důvěry, respektive nedůvěry politické strany, bude dobře oprávnit na pana Hartla, který má své sociologická data. Děkuju také za pozvání a já bych řekl jenom pár poznámek k té vaší otázce, aby jsme tomu dali trošku ještě další aspekt. Musíme si uvědomit, že naše politika v roce 89 na počátku roku 90 se zrodila ze zhora. Málo kdo už si vzpomene na to, že mnoho lidí bylo velmi zkompromitovaných minulým režimem, že bylo těžko obsadit klíčové pozice, že se to rodilo ze sociálních sítí, byla tam značná míra improvizace a my jsme, když jsme sledovali ten vývoj, tak jsme doufali, neřekl bych věřili, ale doufali, že postupně bude ta politika dorůstat ze spoda, že mladý nadějný politický talent začne na komunální úrovni, pak pokročí do regionální politiky, až posléze prostě s jistými zkušenostmi do politiky parlamentní. Bohužel tak tomu není a ona orderly career, která byla ideálem i v takových demokraciích, jako je Velká Británie, už se dneska tímto způsobem nedělá. Už i v té Británii se nejspíš stanete poslancem tehdy, když začnete pracovat jako jeho asistent a přeskočíte prostě ten komunální i regionální rámec. Tak to je jedna věc. A to důležité je, že my jsme se dostávali ze slepé uličky bolševismu, poničení desetiletími totalitních režimů a samozřejmě elity se učily politické elity se učily svému řemeslu politických elit a veřejnost zdecimovaná minulým režimem se učila být demokratickou veřejností. Aby to mohlo fungovat, tak ten systém měl být jasný a srozumitelný, přehledný. Není asi čas na to příliš rozvádět, ale příkladů by bylo mnoho. A co jsme si udělali, tak jsme si udělali to, že ten systém celostátní politiky je zbytečně složitý, souvisí to s povahou politických stran, k tomu se asi dostaneme. A tak z hlediska občana on dohlédne na svého starostu, on dohlédne ještě na to dění v regionu a tam najednou od těch praktických schopností řešení věcných témat se dostanete do značně abstraktní polohy až takového ideologického blábolu, který vlastně představuje úplně jinou kvalitu. A když vznikly kraje v roce 2000, tak jsme si říkali, to bude báječný mezičlánek, ono to časem přece jenom doroste a pak se ukázalo v praxi a regionální politici by o tom mohli hovořit, že tam se vlastně udělal takový špunt, že ze spoda od komunální přes regionální a tam to skončí. Nikdo nechce postupovat nahoru a vlastně ten systém samodefinice ze zhora pro ty špičkové a ze spoda po té komunální a regionální a ti, co jsou nahoře, nechtějí dolů a ti, co jsou dole, nechtějí nahoru, protože vlastně to jsou dvě úrovně politiky. Jedna je srozumitelná a přehledná, nebo srozumitelnější a přehlednější.
a ta druhá je naprosto nesrozumitelná. Já pak k tomu řeknu pár čísel, a teď bych nechtěl uzurpovat si příliš mnoho prostoru. Děkuji. Vy jste řekl, že pro většinu voličů se to bariérou stává ta nesrozumitelnost té celostátní politiky oproti jakési přehlednosti a tím pádem důvěryhodnosti té politiky na nižších příčkách. Vidíme to, jakési potvrzení té teze, vidíme na té podpoře, které se dostává těm stranám, které se snaží zjednodušovat tu celostátní politiku. Mám samozřejmě na mysli, zejména v současné době je to hnutí ANO Andreje Babiše. U nějž tedy jaksi je paradoxní, že čím více se hlásá, že tohleto uskupení není strana, tím větší má podporu a tím, jak ukazují ta sociologická data, roste podpora v politické strany, potažmo v demokracii. Mám pocit, že ta vaše čísla to také dokazují. Možná vám tady rád dal slovo zpátky. Co tady ten paradox, který nám vlastně říká, že máme zvýšit důvěru v politickou stranu, máme říkat, že to není politická strana, že tady nejsme politici, ale makáme. Tak to je takový vnější jevový fenomén. Já bych tedy se pokusil se vrátit k tomu, co jsem říkal o srozumitelnosti a nesrozumitelnosti naší politické scény. Bylo docela na místě předpokládat v 90. letech, že z té situace náhlého přerodu, kdy, jak říkal pan Heger, vlastně ti lidé si teprve osvojovali znalosti, které jsou potřeba k tomu politickému řemeslu, že postupně se ta politika bude zkvalitňovat, přehledňovat, bude srozumitelnější. A to, o čem hovořila paní docentka, když mluvila o knize kolegyně Dvořákové, v podstatě takové to rozvolňování, skližování státu vlastně bylo tím, že stát se nestává srozumitelnějším, ale stává se nesrozumitelnějším. A my můžeme ukázat, že za těch 25 let porozumění tomu, co se kolem nás děje, se v zásadě snižuje. Není to nic tak dramatického, ale prostě během těch 25 let porozumění tomu, co se děje v naší politice, podíl lidí, který se vyzná v politickém dění, se od 90. let, kde to byla menšina, 40% obyvatel, tehdy jsme si říkali, no až to naraste na 50, to už jsme přešli přes ten důležitý, to je ten Rubikon. No a my jsme se za těch 25 z těch 40% dostali na 30. Nic to není dramatického, když řeknu další čísla, není to tak, že lidé na politiku kašlou, to bych si nedovolil říct z těch dat. A když si položíme otázku o zájmu, zda lidé mají zájem o dění v politických stranách, tak v 90. letech to bylo realistické číslo tak kolem 50%, dnes to je kolem 40%. Proč lidé nemají zájem o dění v politických stranách, když to vlastně rozhoduje o jejich životech a životech jejich dětí? Je to, že oni se jim ty strany prostě jako nezdají. To není ta otázka, kterou jsme slýchávali často od Václava Klause, že těch stran máme moc a že ty strany nám otravují život a státu máme moc a otravuje nám život. Problém je, že ty strany neplní svou funkci, kterou by plnit měly, že jsou nejasné a nesrozumitelné a tím pádem nemohou motivovat, politicky motivovat lidi. Totéž nesrozumitelný stát těžko může v podstatě lidi motivovat a výmluva na to, že ty procesy, které probíhají v politice a ve státu, jsou natolik složité, že obyčejný človíček tomu nemůže rozumět. Je invalidní berlička, která neobstojí, jinak by neměla smysl demokracie, neboť veřejná kontrola moci je nerealizovatelná. To prostě takovýto zkrat nelze udělat, to je deficit politiků, pokud nedovedou složitou věc
udělat tak, aby šla rozumně vysvětlit, aniž by pokřivovali realitu, tak to fungovat nemůže. To je jeden z velkých deficitů politických stran. Nicméně, když si vezmeme, zda lidé jsou v zásadě v období voleb spokojeni s tím, jakou politickou stranu zvolili, tak ta čísla jsou podstatně vyšší, kolem 80%. Intenzivní vztah k volené straně v mezivolebním období má podle své vlastní výpovědi něco kolem 65% lidí. Není to tak, že prostě všichni ty politické strany šmahem odepsali. Veřejnost není hloupá, ona si uvědomuje, že je to potřeba, že ty strany fungovat musí. Oni ale fungují prostě nedostatečně a špatně, prostě jako dělají to, co dělat nemají a nedělají to, co dělat mají. A když se pak podíváme na to, jestli tomu odpovídají nějaká data, tak za posledních 15 let vám přes 60% lidí řekne, že si vlastně neumějí vybrat, že přistupují k volbám, aniž by tam nacházeli někoho, koho by chtěli volit. Vaří teda, mohli použít toho slovesa jako zdomněnek, zdání, nějakých emocí, někdy velmi těkavých, a na takovýchto velmi chatrných základech pak samozřejmě stojí celá jako naše demokracie. Já jsem tady připravil jenom 2 obrázky, které to, co říkám, že to není tak špatný, že lidi nerezignovali na správu věcí veřejných, nezavrhli politické strany úplně šmahem. To je pravda, ale když se na to podíváme, jak to vlastně vypadalo v té naší historii, jestli tam můžu dostat ten předchozí obrázek. Jo, tak když se podíváte na tento obrázek, který ukazuje podíl lidí, který odpovídá kladně na otázku, myslíte si, že současné politické strany v České republice zaručí demokratickou politiku. Podívejte se na začátek, to je obrovsky dlouhá, jedinečná časová řada od roku 92. A nikoho jistě nepřekvapí, že na začátku těch 90. let strany se rodily, víme, jak ve volbách v roce 92 vznikala ODS a že tehda pocit lidí bylo, že se nejdřív musí zrodit nějaké stranické spektrum, které by řádně fungovalo. No a my jsme pak měsíc po měsíci, tady to máte v několika časových bodech, zjišťovali, to bylo za období vlády Václava Klause, že lidé začínají to politické prostředí více vnímat, uvědomují si potřebnost funkce stran a ta situace se zlepšovala a je to vlastně jediné období růstu. Když jsme přesáhli tu 50% hladinu, tak jsme si říkali, ano, je to v suchu, demokracie a základní takové úběžníky demokratického myšlení se etablují ve vědomí lidí, překračujeme ten kritický bod, až jsme dospěli k tomu bodu 63%, jako dosud nejvyššího. Tehda byly naše strany ve vědomí lidí na nejvyšším rozvojovém stupni. Pak samozřejmě přišla krize roku 1997, stále ještě za vlády Václava Klause, takže za Václava Klause jsme zažili výrazný nárůst přesvědčení o demokratické povaze fungování našich stran a zároveň první dramatický propad. Stejný dramatický propad jsme pak zaznamenali hned v období opoziční smlouvy za vlády Miloše Zemana. Tam vidíte, že ten propad byl prostě jako velmi dramatický a kdybyste chtěli sledovat další dramatický propad, tak ho tam najdete za vlády Petra Nečase.
schválně si všimněte těch bodů, které jsou tady označeny zeleně a vidíte, že soustavně, i když to kolísá nahoru a dolů, takže i ty horní amplitudy soustavně jsou nižší a nižší a nižší. Takže vlastně ta adekvátnost politických stran se zjevně reaguje na politické dění, ale vlastně ta celková spokojenost je stále nižší a nižší. Když se podíváme na to současné období a dojdeme až do současnosti, tak vidíte, že po volbách v roce 2013 se to hodnocení trošku zlepšilo, ať hnutí ANO funguje jakkoliv, tak prostě ta změna s tím, že se tady objevil fenomén Babiš a fenomén ANO, znamenala prostě takové to rozrušení velmi hluboké skepse, ke kterému jsme za vlády Petra Nečase dospěli. Vidíte tady, že když tam proložíme celkový trend, tak vidíte, že s takovou tou drobnou vlnovkou to je ta žlutá čára, se jedná o nějaký pokles. Jestli můžu prosit druhý obrázek. Tak a tady vidíme odpovědi na otázku, zda si lidé myslí, že politické strany u nás fungují dobře. To jsou katastrofální čísla. Tohle to, když vidíte. V podstatě v období nejlepší číslo je 29%. A není divu, to je v roce 2001, takže za posledních 15 let vidíte, že fungování politických stran je objektem výrazné kritiky a před volbami v roce 2013, jak bych řekl, na poslední chvíli jsme se už dostali k číslu 8%. My jsme se ve veřejné podpoře politických institucí, osobností a tak dále výjimečně setkávali s takovýmito čísly. Číslo 8% proti 92, to je pro sociologa něco nemyslitelného. Jo? Poměry 30, 70, 60, 40, ale 92 ku 8, jo? To je něco, prostě, s čím se musí něco dělat. A i když politikové takováto čísla znají, tak oni mají pocit, že na tom nezáleží, protože prostě to jsou jenom takové chýry ve vědomí lidí, ono to tak není. Sociologicky existuje cosi, co se jmenuje Thomasův teorém, je to starý přes 100 let a je to tak, že lidé vlastně se rozhodují na základě interpretace té reality, konkrétně tady politické reality. A na základě této interpretace a nikoli na základě jakéhosi objektivního stavu věcí jednají. To znamená, vhodí i ten volební lístek a tím vhozením toho volebního lístku, i kdyby se to rodilo z úplného omylu, který si ty lidé popletli, jeden náš čelný nejmenovaný politik Václav Klaus říkal, že lidé si to pletou, ve skutečnosti to bylo míněno jinak. No a na základě toho vznikne objektivně odlišná situace. Vidíte, že tam v poslední době došlo k určitému oživení, ale nic moc to není. Otázku, kterou jsme dostali, proč nedůvěřujeme politickým stranám, tak bychom mohli shrnout nějak elegantně oproti dvěma publikacím, které jmenovala paní docentka, tak já bych upozornil na knížku Michala Klimy Defektní demokracie, kde přesně tento moment, jak se rozvádí. A ten problém je daleko hlubší. Je sice hezké prostě mobilizovat členy k politickým stranám, ale my dnes nemáme žádnou politickou stranu masového typu, to jsou všechno kluby, které vlastně mají charakter volebních stran. A u některých menších stran, když si vezmete výsledky statistiky a shodou okolností víte, kolik tam mají členů, tak zjistíte, že všichni ty členové jsou napsaní na nějakých kandidátkách ve volbách,
Takže vlastně ta strana má samý náčelníky, potenciálně nikde není žádný indián. To jako předpoklad fungování politických stran je úplně jinak. Takže my hrajeme takovou hru, že politické strany je takový ten tradiční koncept z konce 19. století, kde ty strany byly masové, kdy jejich nátlaková síla byla dána jejich mohutností. My už dávno tyhle ty strany nemáme, máme něco úplně jiného, ale organizujeme to stejně, tak jako kdyby jsme ty minulé strany měli. A ten koncept prostě té stranické demokracie neobstojí. Už mluvím dlouho, jenom bych řekl jednu poznámku. My si neseme neblahou historii, že trpíme takovým zásadním despektem k institucím, řádu a pravidlům prostě ve společnosti. My jsme byli nuceni různě uhýbat, švejkovat, hledat postranní, zákulisní cestičky, zadními vrátky se někam přikrást. A ty instituce jsme v těch minulých totalitních režimech prostě pokládali, jako že to jsou oni. Nikdy jsme to nevnímali, jako že to jsou naše konstrukty, naše instituce, které nám mají pomáhat v tom, co sami bezprostřední aktivitou nezvládáme. A to je samozřejmě, když my takto jak si vyčleníme ty strany ze svého zorného pole, tak taky přestává existovat to, co se nazývá veřejná kontrola a oni si pak mohou dělat to, co chtějí. A poslední věta, já jsem svým studentům politologie se snažil vysvětlit, jaký je rozdíl mezi názor, postoji a hodnotami, s tím, že hodnoty je prostě něco takového automatického, přirozeného, co si ani nezdůvodňuju. To je přece nabíledni, že ty věci takhle jsou a o tom dokonce ani celý život nemusím přemýšlet. Stačí trošku cestovat po světě, aby člověk zjistil, že to, co pokládal za samozřejmé v jiných kulturách, samozřejmě není. A na otázku studentům politologie, proč teda mladí lidé nevstupují do politických stran ve snaze změnit tu situaci, tak se na mě podívali vždycky, jako že jsem se úplně zbláznil. No to je přece jasný, to nejde. Jo? A to je tak samozřejmé, že to nejde, že to máme někde hluboce ukotvený. Pokud s tím něco neuděláme, neporadíme si s tím, tak máme velký problém. Děkuju. Já bych rád zareagoval na jednu drobnost od pana Hartla. Já neumím odpovědět na otázku, jaký bude osud politických stran a v čem je problém toho jejich zmenšování a i díky tomu tedy někdy neakceschopnosti a nepopularity, ale chtěl jsem říct něco zase pozitivního, jestli se mně to povede. Vy jste říkal, že jedna věc, kterou ty strany neumí, je vysvětlit voličům své kroky. Já jsem se naučil v politice, že v parlamentu, když chcete někoho napadnout, když přinese nějakou novou věc, zákon, takže jsou dvě floskule, které naprosto dokonale fungují jako skvělý argument v vozovkách. Ta jedna je, že to máte málo vykomunikované, to je to, proč to ty strany neumí, a ta druhá je, že to není dostatečně zanalyzované. Opravdu to funguje. Tak já bych tedy se vyjádřil k té nepopularitě díky té špatné komunikaci nebo tomu vysvětlování. Já tu příčinu vidím víc než v tom vysvětlování, spíš v charakteru rozhodování a zavádění věcí. Některé věci prostě v demokracii nemůžete násilnit. To je jedna z nevýhod demokracie a je to zároveň její pojistkou. Jak víte, demokracie rozhodují většiny, ale součástí demokracie a jejího fungování je také ochrana menšin. A třetí věc, která u nás nefunguje a o které se moc nemluví, je, že když ta menšina prohraje, tak pokud to není něco likvidačního, tak by se tomu měla přizpůsobit a uznat vítězství té druhé strany. Ono se to
někdy v té demokracii potom velmi rychle obrací. No a takovýhle typ demokracie, kde tady jsou ty menšiny chráněné, vlastně brání zbrklým, rychlým, razantním rozhodnutím, a když ta většina, která to chce jinak, je příliš velká, tak to prostě nelze prosadit, a když se to prosadí násilně, tak jsou z toho maléry. Já mám 2 příklady. Zdeněk Fink jako dnešní primátor a dlouhodobý zastupitel města mě jistě potvrdí, jak bylo problémové tady v Hradci Králové zavést parkovací systém, když se prakticky z bezplatného parkování přešlo na parkování, které bylo velmi, velmi razantně nasazeno, a tenkrát okolo toho to už je víc než 10 let a málem padla radnice, jaké z toho byly revolty. Já jsem v té době dělal ředitele nemocnice tady v Hradci Králové a zaváděl jsem parkovací systém v nemocnici, což byla stejně výbušná záležitost jako v tom městě, a my jsme to na rozdíl od té firmy, která to dělala ve městě, jak si velmi opatrně zaváděli s dlouhou přípravou, nasazením ceny, která byla velmi opatrná a nízká. Pro personál byly zvláštní výhody, například, že kdo slouží, může už parkovat v areálu zadarmo, když přijede až odpoledne, aby tam ráno bylo volněji pro pacienty a podobně. A postupně během asi 5 let ta cena se rozumně zvýšila, ne zase nějak dramaticky, ale dostala se na takovou úroveň, že prostě byla ekonomicky zajímavá a ty peníze z toho vybrané se dávaly do parkovišť a do rozvoje dopravního areálu. A podařilo se to na rozdíl od té městské akce, která byla příliš zbrklá, příliš nepromyšlená, a ta firma se chovala opravdu pistolnicky, tak nám se to podařilo přes dřívější pokusy, které krachovaly na protesty pacientů a zdravotníků, tak nám se to podařilo zavést jako velmi, velmi dobře. A zrovna takhle můžete interpretovat ten hrozný pokles, který byl za Nečasovy vlády, protože jedním ze zvyků v politice je zdůrazňovat, že volební období je velmi krátké a že když chcete něco zavést, tak to musíte udělat hned po volbách. A v podstatě komentováno, aby to ti voliči vydýchali do dalších voleb. A já myslím, že ta epizoda té naší vlády, nebo Nečasovy vlády, že to jasně dokázala, že některé věci prostě byly příliš tvrdé. Byla hospodářská krize, ale stejně se to tak tvrdě dělat nemuselo, to byl ten důsledek. A druhá strana to dělá právě opačně, takže zase příklad z mé sféry, zrušení regulačních poplatků přišlo v době, kdy už to byl čistě politický krok, který byl úplně zbytečný, protože nepatrná menšina, 15% lidí mohlo být ošetřeno lepším sociálním stropem, ale zbytek národa už na ty poplatky byl velmi zvyklý a ty peníze dneska chybí. Takže jak si ten postup, jak pravice i levice, je někdy trošku příliš razantní a příliš jaksi extrémní, a je tady malá ochota hledat nějaká středová řešení, která jsou v té demokracii potřeba, protože v demokracii prostě, co si trpělivě nedosedíte a nedojednáte, tak tím násilím zvládnete jenom velmi, velmi vzácně a často to vede k velkým otřesům. Děkuji. Pokud budete chtít někdo reagovat, položit otázku, zapojit se do debaty, tak budeme jenom rádi. Zatím jsme se tak nějak točili kolem zase takových 3 okruhů. Složitá situace stran, která vyplývá ze složitosti politiky, neschopnosti nebo nesprávné komunikace. Zastavili jsme se u vnitřního fungování stran, samozřejmě nad tím, čím se vznáší to téma obecné nedůvěry v politiku, či znechucení s politikou. Bezesporu strany sami napáchali řadu chyb jak ve svém vnitřním fungování, tak v komunikaci na venek. Ostatně pan docent Pehe ze svého času docela trefně poznamenal k tomu období opoziční smlouvy, že se tady najednou začala prezentovat jako zásadní otázka střetu velkých stran proti malým, kdy bylo důležité držet
spojenectví s tou druhou velkou stranou, což bylo menší zlo, než abychom připustili existenci menších stran. Vy jste, pane docente, insider, pan primátor do určité míry taky, byť samozřejmě HDK je politické uskupení trochu jiného rázu. Do jaké míry strany tedy reflektují, že se ocitly v defenzivě, do jaké míry se snaží či nesnaží reformovat, jako zvláštní slovo, ale prostě přikročit ke změnám tak, aby to své fungování, to své image změnili. Do jaké míry v tomto může být přínosné to, k čemu přistupuje sociální demokracie, to znamená otevření té vnitrostranické soutěže vlastně všem členům strany při sestavování kandidátek. Do jaké míry by případně pro vás bylo představitelné to, co vidíme třeba v Německu nebo v některých severských zemích, kde se na strany nenahlíží jako na ryze soukromé instituce, ale také na instituce ve veřejném zájmu a legislativa reguluje do určité míry činnost těch politických stran, zejména v té vnitrostranické soutěži při sestavování kandidátních listin a podobně. Tedy dvě otázky. Připravují se strany, připravují nějakou změnu ve fungování a kam by tato změna měla směřovat? Tak já to snad mohu říct za TOP 09. Já si myslím, že naše velká charakteristika je Miroslav Kalousek, velmi zkušený a znalý, zdatný politik, ale na druhé straně muž velmi tvrdé ruky a razantní postupů. A to, o čem jsem mluvil já před chvílí, že některé postupy nemohou být jaksi v zemi, která je trošku levicově nebo přinejmenším středově orientovaná, tak není možno tady zavádět rozsáhlé změny přinejmenším v ekonomice, v sociálním systému, které jsou tvrdě pravicové a v tomto směru jak si my se snažíme ten profil té strany jak si změkčit trochu, přestože se pokládáme za konzervativní pravicovou stranu i nadále. A pokud jde o ty počty členů, tak u nás je vytvořen takový institut příznivců a podporovatelů, se kterými se ta strana snaží komunikovat. Při dnešních možnostech je to relativně snadnější, než to asi bylo v historii. A tím z části ten deficit mála členů kompenzujeme a také je to vidět při volbách, že pokud se schánějí kandidáti na funkce nižší, vyšší, takže i ti lidé z toho ranku příznivců jsou přizýváni a na těch kandidátkách se často ocitají. Ale tak mě znovu připomenu to, že mám tady oslovit publikum, budeme rádi, pokud se publikum zapojí do naší debaty, prosím. Já bych se rád zeptal, proč tady hodinu až mluvíme o důvěře politické strany a nikdo tady nezmínil financování politických stran, které je, myslím si, pro tu důvěryhodnost od občanů tím základním. V podstatě pokud nebude průhledné financování, nečekejme teda, že politické strany v tuto dobu si podříznou vlastně ten systém, který se jim podařilo vytvořit za ty léta, ale proč se tady bavíme o věcech, které jsou základem, tou rakovinou v podstatě toho celého systému naší republiky, financování. Děkuji, abych tuto otázku ještě doplnil. Myslím si dokonce, že financování politických stran je šílená uchylka a dokud politické strany nebudou na úrovni zahrádkářů, myslivců a těchto zájmových skupin, tak jak jste řekli, dobře, že jsou tam skutečně jenom jedinci a ten počet těch členů těch stran je tak zanedbatelný v rozhodující politice, že je nepřijatelné, aby vůbec měli nějaký potom další příjem ze státního rozpočtu.
strany musí být financovány pouze z příspěvků vlastních členů, nikoliv aby dále rozkrádali státní rozpočet. Ještě dotaz přímo na TOP 09, jestli TOP 09 někdy slyšela o protinávrhu pana Dienstbiera o celostátním referendu, který jsme podávali přímo vašemu předsedovi panu Kalouskovi. A jaký k tomu má názor? Já bych jenom se vrátil k tomu financování. Já si myslím, že to je jeden z těch principů, který právě poškodili tu důvěru v ty strany. Je to nepochybně tak a samozřejmě Tak když to víte, proč to něco neuděláte? Já, pane, nejsem v parlamentu. Já jsem starosta našeho města a já s tím nejsem v podstatě ve spojení nějakým způsobem. Ale já se osobně domnívám, že je to špatně a neříkám, že nesouhlasím s vámi, že by to mělo být na úrovni zahrádkářů, ale musí být jasně daná pravidla. Tady to kombinované financování je problém. Tady je problém v tom, že ti poslanci sami si schválili ty peníze, které se vyplácejí za křeslo v parlamentu a v senátu. To byl nějaký přílepek, tuším, klasický, že se za to křeslo bere 900 000 korun. Že vidíme, že kdo někdy inzeroval, někde ví, co stojí billboard, vidí ty obrovské náklady na kampaně, které pak jsou definované úplně jinak, než ve skutečnosti stály. Je to podle mě to je jeden z důvodů toho, proč ty strany velký ztratili důvěru. Já teda předám slovo Zoušovi ten dotaz. Tak ty dotazy byly dva k tomu financování politických stran. Já bych řekl, že alternativou toho současného financování, byť jak si se můžou ty indexy diskutovat a posunovat nahoru nebo dolů, nebo se prostě ta křivka, jak se ty peníze rodí, mohou měnit, ale alternativa, kterou nabízíte, je v podstatě zrušení politických stran a nefungování demokracie, protože budou-li politické strany financovány příspěvky svých členů, tak zaniknou. O tom není dneska Ani pochyb. myslivci, ani zahrádkáři, není důvod, proč by zanikly politické strany. To je váš nesmysl. Tím vymejváte lidem mozky. Nepleťte tady takovýhle kraviny. No, já si myslím, že řada občanských spolků má i jiné příjmy, než jsou příspěvky těch spolků. To zaprvé vytváří celou řadu drobných hospodářských činností, ale druhá alternativa, jak ty strany financovat, je cestou sponzorů. A ten problém je v tom, že jestliže těch sponzorů, jestliže se otevřou stavidla a nebudou ti sponzoři nějakým způsobem limitováni, tak oni budou jak si na ty strany mít takový vliv, že v podstatě budou ovládat a za chvíli bychom tady byli zemí, kterou budou ovládat řetězce nebo prostě extrémně bohatí lidé. Ta obava z toho je tady pořád a myslím si, že si spíš poslední doba ukazuje, že je celkem oprávněná. A pokud jde o průhlednost toho financování, tak já si myslím, že to dost pokročilo, že jak si účty jsou otevřené. Já neříkám, že se v tom nemohou vyskytovat podvody a zatajování nějakých věcí. TOP 09 to rozhodně, aspoň pokud vím, já nedělá, ale v každém případě, pokud to někdo dělá, tak je to kriminální čin a nepatří to do téhle politické debaty. A ta druhá otázka zněla, co si myslíme o referendu. My si spolu s celou řadou politologů a státoprávně orientovaných lidí myslíme, že do zastupitelské demokracie referendum patří, ale jenom velmi omezeně. Jak říká historie, má svá velká rizika, že se bude hlasovat o věcech typu trest smrti, který by se mohl snadno znovu vrátit, nebo se bude hlasovat o věcech, které budou velmi výrazně ovlivněné populisty. Proto je s ní velká opatrnost a naše ústava je naplněna, protože to referendum je možné vyhlásit. Tak to je asi.
Já jenom krátkou poznámku k tomu financování politických stran. Ono to bylo zřetelné už v těch 90. letech a já musím říci, že jsme ty otázky protlačovali velice často v těch 90. letech, jak důležitý problém je financování politických stran. A ta neskušenost demokratické veřejnosti vlastně vpustila v tom, že těm lidem se to zdálo jako takový vnější administrativní problém, třetí řady, čtvrtořady prostě důležitosti. A to vlastně otevřelo prostor k tomu, aby vybujel systém, který prostě tady dneska máme. Ten nedostatek veřejné kontroly, prostě opatření, která se dělají dneska, kdyby se dělaly v polovině 90. let. Mohli jsme být úplně jindy, ale prostě veřejnost to připustila. Problém, který zjišťujeme v sociologických výzkumech, je, že jsme tak trošku jako ovce. Když se budete bavit s lidmi ze západoevropských zemí, říkají, to je neuvěřitelný, co u vás všechno projde za ostentativního nezájmu všech. Já jsem to mezi tím druhý přístup. No, já se možná si dovolím na chvilku překročit roli moderátora a jenom vás trošku poupravit. Ono to financování politických stran z těch veřejných zdrojů, to není český výmysl. To začalo v Německu v 50. letech a postupovalo to dále Evropou. Dneska vlastně všechny evropské země do určité míry financují politickou soutěž z veřejných zdrojů, a to z jednoho prostého důvodu. Všechny nedemokracie nebo odklony od demokracie nastaly tak, že se utlumila politická soutěž mezi stranami. A ta samotná politická pluralita, přítomnost politických stran, ta je v dnešních demokraciích chápána jako hodnota samou sobě, kterou ten stát se má postarat. Čili samozřejmě za určitý kritérií, která mohou být taková či onaká, ale v zásadě všechny evropské země podporují finančně to, aby politické strany byly, aby ty strany byly schopny vstupovat do voleb a svoje ideje prezentovat. A to, co samozřejmě je zásadní, a co i Český ústavní soud několikrát judikoval, je, že ty strany nesmí být finančně závislé na státu. Oni samozřejmě musí mít do velké míry podporu ve společnosti v tom finančním slova smyslu, a to je určitý druh, který v České republice máme, ale jinak pan docent Heger by jistě potvrdil, že ty poslanecké sněmovny vstupuje novela zákona o politických stranách, respektive to také, ale zcela nový zákon o financování politických stran, který ten systém má postavit zcela jinak. To, co dneska už fakticky existuje, že strany pod tlakem médií a veřejného mínění vlastně zprůhlednily své financování, to bude kodifikováno, budou zavedeny nové mechanismy. A zůstává jedna jako podstatná vada v celém tom systému financování, který ten zákon asi neušetří a neodstraní. A to je financování politiky z nějakých jiných zdrojů než stranických. My dneska si myslím, že docela dobře víme, odkud strany vedou peníze a za co je utrácí, když nedělíme si iluze o tom, že nějaké skryté toky tam také někde budou, ale podstatně větší tok peněz je od subjektů, které nejsou viditelné v politice, které financují politickou soutěž, a to si myslím, že je do velké míry větší nebezpečí než to samotné finanční fungování stran jako takových. Zase si vrátit k roli moderátora a položit nebo dát podnět k další diskuzi. No, já jsem si tady udělal takovou malou přípravu a v rámci té přípravy jsem si připravil takový úryvek, který mě připadal do určitě kouzelný a zajímavý, je to z knížky Pavla Šaradina, docenta politologie z Olomoucké filozofické fakulty. On vydal úvodní knížečku Společnost a politika a tam zmínil takovou zajímavou zkušenost. Píše, že zhruba 30 let patří k občan s určitými přestávkami k pravidelným čtenářům čtyřlístku, takový ten dětský komiks. A několikrát se autoři toho čtyřlístku dotkli také politiky. V jednom kresleném příběhu představitel města, což nějaký starosta, nechal vystavět na dětských hřištích benzinovou pumpu, obchodní dům a parkoviště. Zdůvodňoval to tím, že tam byl rámus, jako tak řekl, jako by Špulínovi. V jiném díle toho časopisu radní odcizili peníze z obecní pokladny, které pak prodal v herních automatech. Zase ještě nějaký další díl zmiňuje, že když se Rexíkovi zdál hrozný sen, probudil se celý spocený, zdálo se mu, že je politik,
a právě absolvoval volební kampaň. Tak to je takový jako obraz politiky, který vlastně už od útlého věku vstřebává v hlavičkách těch dětí, že od dětství proto mají jasně zakódováno, že politika je špinavá, že jsou špinaví všichni, divní všichni, kteří v ní jaksi působí. A samozřejmě nechci přeceňovat jako vliv čtyřlístku, ale přece jenom se nabízí také otázka, zda tedy to vnímání politiky a vůbec povědomí o politice, ta politická socializace, chceme to takto nazvat, jestli není úkolem také pro někoho jiného, než jsou politické strany, například pro náš vzdělávací systém. A tady nemám tady nikoho konkrétního, koho bych adresoval, čili pokud se ujme mikrofonu, to budu rád přenechám. Pane primátore, už jste nemám. Já nevím, já dlouho do školy nechodím, pamatuju si naši občanskou nauku, což nebylo asi nic moc v té době, spíš nic než moc. A tady ještě se musím přiznat, že lístek minul zcela, což je jeden z mála, kteří tady sedí. Ale ty 3 příhody, které tam jsou líčené, si umím představit docela živě, všechny 3. Tak já nevím, jak dalece. Já si myslím, že úkolem školství by mělo být obecně seznamovat ty děti s demokratickým systémem a s jeho fungováním a případně v těch vyšších školách i s jeho různými modely ve světě, ale sám těžko posoudím. Myslím si, že i složení učitelů a toho všeho je takové, že i vůbec prostě naše školství, na které pořád dáváme málo peněz, HDP, nesplňujeme tím požadavky, které bychom měli. A myslím si, že to je velká chyba naší země, že to školství je dobře financované, že stále to nějak odbýváme, nějak se to nějak udělá. A víme, že ty země, kde to základní školství je hodně nahoře, jako je třeba Finsko nebo Jižní Korea, mají podmínky úplně jiné, mají na škole psychologi, kteří vrací děti do hry zpátky, nechají si jeden jejich kanál, řeší situaci na místě. Ten vzdělávací proces má potom daleko větší efekt a jestli my jako země můžeme něčím přispět, tak je samozřejmě to vzdělání těch dětí, tam jsme byli vždycky dobří. A já samozřejmě tak, abych to dokončil nějak tu myšlenku, to vzdělání o té demokracii, o té politice do toho vzdělání patří asi ve větší a důstojnější míře a s větším vzděláním těch pedagogů, než to probíhá asi dnes. Já s panem primátorem úplně souhlasím a chtěl bych říci, že před školstvím našim stojí velké úkoly. Tohle je jeden z takových podstatných. Ne to, že bychom oprášili občanskou výchovu tak, jak kdysi bývala, ale v podstatě se zaměřit na živé oblasti, kterými společnost žije a takové předměty jako základy společenských věd, a to je prostě jako legrace, zatímco dítě zná P prvky a S prvky a různé věci, které nikdy nepoužije z přírodních věd, tak nemá ani elementární orientaci a nevím, v masmediálním působení, věci, které každý den ty děti dělají. A my pořád vycházíme z té iluze, že smyslem školství je vštěpovat dětem poznatky, ale jakoby jemně odstupujeme od toho, jak si děti vést, a to výchovné působení, výchova se jakoby vytrácí a snaha vychovávat lidi k demokracii je velké téma prostě ve světové politologii. A jsou tady i příklady, kde se to dařilo. Třeba v Německu po válce to byl celonárodní úkol, do kterého se investovalo obrovské množství peněz, nejenom jak si vychovávat děti na školách, ale jako celoživotní vzdělávání pro lidi v občanských politických záležitostech ve snaze nepřipustit už ono oblbnutí prostě nacismem. Tam to má velkou tradici, je to zavedený a tam, kde by se naši lidé tak jako usmívali, že to jsou hlouposti, tak v Německu to je úplně jinak.
Jo, a stačí si vzít prostě jako debatu o uprchlické krizi a na co se všechno můžete odvolat. Tady je prostě vidět, jak chatrné základy tady u nás v tomto ohledu jsou. Takže já si myslím, že výchova k demokracii je velmi důležitá a že prostě k těm deficitům, které jsme tady částečně jmenovali, jako patří to, že jsme nevzali vážně, že jsme skutečně poničený na duchu desetiletími totalitních režimů a že musíme prostě pracovat na změnách v hlavách lidí, zjistit dodatečně, že zjišťujeme, že to tak nějak nejde. Představte si, že když zavedete nějaký výchovný rámec, tak on začne fungovat, když ho budete důsledně uplatňovat během 20-30 let. Takže když budete chtít dosáhnout změny za 20 let, musíte ji dneska zhruba založit. Do té doby to prostě jako nepůjde. No a v tomhletom ohledu prostě ten dluh je obrovský. Ta novela zákona o politických stranách, kterou jsem zmiňoval, již v nadcházejících měsících ještě od ní uslyšíme, obsahuje také jednu novinku, z České kotlení novinku, a to sice institut, tedy možnost politických stran zřizovat takové politické instituty. To je to, co známe z Německa, nadace napojené na politické strany, známe to z řady dalších zemích. Pane Cente, chystá něco takového TOP 09 a může tahleta změna v zákoně o politických stranách narušit to vnímání politických stran v tom pozitivním smyslu, může být nějaký pozitivní účinek? Tak já si myslím, že to patří do té sféry, o které jsem mluvil, že v té politice je hodně politikaření a poměrně relativně méně toho profesního know-how. Takže to, co některé strany mají, sociální demokracie má Masarykovu akademii, ODS založila institut Serge, který se postupně přetvořil až do takové akademie uznatelné, tak to je jaksi rozumný trend. My o tom diskutujeme a v TOP 09 ještě konkrétní projekt není, ale ta potřeba je vnímána velmi silně. Já si myslím, že to ovlivňování prostě je opravdu dlouhodobá záležitost. Ta debata předtím, co tu byla o tom vzdělávání, patří k nějakým kulturním fenoménům, které se velmi špatně mění a nejlépe se mění prostě pozitivními příklady. Takže to, co patří do demokracie, střídání politických stran, teďka v těch minulých volbách postihlo prostě pravicové strany a je pro ně jistě očistné a bude na nich záležet, jestli se z toho vzpamatují a vezmou si z toho poučení, protože já se snažím nahledat nějaké příčiny jinde než u sebe. To je staré české pravidlo, nejlepší ruku pomocnou najdeš na konci svého ramene a kdo ji tam nehledá, tak má problémy, protože ta výhoda změny sama u sebe je v tom, že sám sebe člověk může ovlivnit daleko lépe, než to své okolí, v kterém se pohybuje. A ty pozitivní příklady, no prostě jeden názor na společnost je takový, že v každé společnosti v každém člověku je dobro a zlo, dobré vlastnosti a špatné vlastnosti a že pozitivní vývoj společnosti je možný jedině v tom, že se podporují ty kladné pozitivní vlastnosti a odměňují se v nejširším slova smyslu. Takže ty propady, které u nás nastaly v politice, přišly příliš pozdě, prostě nešvary tady byly a dodnes se mluví o věcech, které se v politice objevují. Já nechci být konkrétní, aby to nevypadalo, že tady dělám politickou propagandu, ale prostě je to neustále téma, že jsou věci, které si u nás politici dovolí a zůstávají v politice, zatímco jinde by prostě byli donuceni rezignovat. Tak dokud nepřijde taková atmosféra, tak se to nepohne dopředu a myslím si, že ty poslední volební výsledky jako proto dost poměrně udělaly, aby se to zase někam posunulo do normality. Tak, nemá nikdo další otázky, já si dovolím vrátit se ještě jednou k
Hnutí ano, omlouvám se, ale je to, ano. Byla tam ruka? Co je ruka? Pardon, tak se omlouvám. Já bych se chtěl zeptat, já už patřím do starší generace, ale chtěl jsem říct jednu věc, proč mladí lidi nejdou do politiky. Poněvadž samozřejmě jednotlivé strany si postaví kandidátku a to jsou prostě, dá se říct, známosti, kamarádi a tam se normální člověk, který by měl zájem o politiku, se nedostane. Poněvadž vlastně strany si postaví kandidátku 1 až 12, třeba ty se dostanou do poslanecké sněmovny a ty další, co mají do toho 35. místa, tak nemá nárok. Proto ty mladí lidi vůbec o to nemají zájem. Z politiky se stal biznis, to je vidět za těch 20 let, prostě jakým způsobem to tam chodí. A vy se potom divíte, jsou tam lidi v té poslanecké sněmovny, kteří tam jsou 20 let, 22 let, v Senátu to samý. Ty lidi, samozřejmě se říká furt, že to je špatný, ty po těch 20 letech nic nevytvořili, s ničím novým nepřijdou. Tam je zakopaný, krom toho, že tady jak kolega říkal, proč třeba jako poslanecká sněmovna neodsouhlasí odvolatelnost poslanců. To prostě je neprůstřelný. Vidíte tam, otevřete televizi, vidíte Kalouska, vidíte tam prostě Fialu a to jsou prostě řeči, s kterými prostě nelze vůbec jako souhlasit. Samozřejmě vypadá to tak, že ty strany, dá se říct, nebude to dlouho trvat, zahynou. Ať je to ODS, nebo ČSD, nebo to, poněvadž vlastně to ANO přináší něco nového. Já tady jsem za stranu Nová pozor, jo? Ale vidím, že nějakým způsobem ta strana se snaží prostě to vyčistit, ty nešvary, ty korupce, v každém případě si myslím, že to je správný. A ty strany, jako, jak říkají, původní, ty nepřicházejí s ničím novým. A mladí lidi se tam nedostanou, je spoustu študovaných lidí, kteří by tam šli, aby přinesli něco nového, tak to se nestalo. Tam se hlásí mladý člověk, který proč nešel do politiky. Dobrý den, Daniel Petřík z oboru politologie. Já bych se chtěl tady spíš obhájit a zastat těch politických stran. Měli bychom si především uvědomit, že politická strana vznikla jakoby s ideologií a že to není zdroj té špatnosti, že vlastně tu politiku tvoří lidé. A my musíme rozlišit mezi politiky, kteří chtějí jakoby tu ideologii prosazovat a jsou tam nebo lidé, kteří tam jdou kvůli kariéře. Takže musíme rozlišit mezi kariéristy a mezi lidmi, kteří chtějí pracovat pro stát, pro lidi, chtějí tu politiku dělat. A chtěl bych reagovat ještě na ty mladí. Myslím si, že dneska do té politiky mladí se moc nehrnou. Není žádná motivace, ale existují i mládežnické organizace, stejně jako mladí konzervativci nebo mladí sociální demokraté nebo mladí křesťanští demokraté, do kterých se můžou tyto mladí studenti přihlašovat a pokud záleží to pouze na aktivitě a vlastně na tom, jak ti mladí se chtějí o to zajímat a vlastně jak jsou aktivní. Tak chci někdo reagovat na odvolatelnost politiku? Tak já jsem chtěl reagovat na ty kandidátky. Já nevím, o které straně mluvíte, ale ty strany, které já znám, já jsem byl tady v městském zastupitelstvu za ODS jako nestraník a viděl jsem řadu kandidátek a tam prostě byli mladí lidi, samozřejmě nebyli na vrcholových místech, ale po té, co se spopularizovalo velmi zajímavě kroužkování, tak ty lidi tam vyskákali a dneska ve sněmovně jsou i mladí lidé. Tak nejsou tam 18 letí, to samozřejmě asi přece jenom ty vyšší funkce nějakou zkušenost vyžadují, ale ty mladí lidé tam jsou. Pokud říkáte, že otevřete televizi a vidíte tam Fialu a Kalouska, tak to svědčí o určité vaší politické zaujatosti, protože
to jsou oba lidé, kteří jsou v opozici, připomínám, a to rozhodující slovo má v každém volebním období koalice. Takže počkejme, co koalice udělá, jestli vás uspokojí, a tam se ptejte, tedy proč vás zrovna teďka neuspokojují. Samozřejmě já chápu, je nějaký politický cyklus, nějaká setrvačnost, ředitelnost státu a společnosti je obtížná dlouhodobá záležitost, ale jako zrovna teda Kalousek tam je 20 nebo více let, ale Fiala tam je 4 roky. To já jsem tam díl než pan profesor Fiala, takže to zrovna nebylo šťastný příklad. A mimochodem, když budete sledovat, teď jsou populární americké volby, tak ti lidé, kteří tam vystupují jako senátoři nebo kongresmeni, to jsou téměř celoživotní povolání. Já to říkám jenom jako protikladný příklad, jistě Amerika nejsme my a jsou to jiné poměry, ale prostě má-li být politik profesionální, tak samozřejmě musí mít styk se životem, musí reagovat na společnost, a jestli to nedělá, tak je špatný politik. Ale to, že je tam dlouho, toho může samozřejmě otupit, jako to otupí každého člověka, který je v nějakém náročném zaměstnání dlouho. Kantoři by to mohli vyprávět, a jestli by jim prospěl rok sabbatical jednou za 5-10 let, aby se oživili, ale ty politici, ti jsou oživováni teda velmi silně systémem střídání politických stran ve volbách, a je to pro ně velká škola. Možná to doplňuje připomenutím té slavné nebo známé voličské revoluce z roku 2010, kdy z 200 poslanců zůstalo do našeho období pouze 86, většina toho těla zase obměnila, většina těch lidí byli v té politice vlastně výrazně noví. Také mi připadá, že toto úplně jako zásadní problém v české politice není, byť ty známé tváře logicky, tak jak pan docent Heger pověděl, zůstávají. Náš čas se teď právě naplnil, takže já ještě předtím, než mi začne být poťukáváno na rameno a vyhrožováno lístečky, že mám končit, tak se beru tuto příležitost organizátorům. Děkuji všem účastníkům tohoto panelu, panu docentu Hegerovi, panu doktoru Filikovi a panu doktoru Hantlovi. Děkuji vám za vaši přítomnost. Věřím, že tato debata, tato šňůra debat, jak jsem správně vytušil, bude smysluplná. To, o čem jsme se tady bavili převážně, a to sice, že nějakým způsobem skrze strany, ale i z prostředí mimo politické strany je potřeba image a způsob fungování politických stran změnit, takže k tomu i tyto aktivity pomůžou. Já děkuji také za pozvání na tuto debatu a předávám slovo Radko. Ne, dobrá, tak nikomu nepředávám slovo a vyhlašuji tedy přestávku.